následném rozeskakování této soutěže Ladislava Chutka a Grandis van Dijke. Bezchybné rozeskakování a zatím nejrychlejší čas v rozeskakování 23.29, tedy viděli jsme dvojici, která se ujala průběžného vedení v soutěži. Povolení ke startu již obdrželi Nicole Krusperská a JLB Celebrita, tedy zástupce, která je Empresa. Připraví se Sunny J a Salvador. Výsledek Nicole Krusperské v sedle je LB Celebrita, v základní části parkouru 8 trestných bodů. Jezdecký klub Polsko reprezentují Lucie Šepková a